Každopádně Baníkovci dnes určitě nezůstali doma a přijeli podpořit svůj tým. Hostující tribuna je úplně plná. Také si to vyžádalo určité manévry tady v okolí stadionu, kdy Baník musel počkat na to, než budou puštěni fanoušci na tuto tribunu, kterou smílí, ale ne zas tak, aby nešla branka pořádně ohrozit. Už se tak stalo, ovšem našel pouze hlavu Marka Havlíka. Baník ale dál útočí a teď je to tady s obrovským jásotem za brankou, protože Baník se ujímá vedení. Tak to, co se dlouho nedařilo, tak se teď Baníku už povedlo na jedničku s Hvězdičkou a je tu úvodní gól a velká oslava na tribuně hostí. Baník se ujímá vedení a Slovácko tedy musí samozřejmě reagovat na gól Jakuba Pokorného. Ještě jednou se můžeme podívat na ten centr a následně zády k brance hlavičkoval Pokorný a nadnesl míč tak, že Matouš Trmal, i když se tam snažil konečky prstů ještě ten míč zasáhnout, tak byl nakonec krátký.